Krásné dopoledne, vážení přátelé, pojďme na nějaký rychlý stručný přehled zpráv. Jeden z kauzy Dozimetr, Adam, je po smrti. Není se vůbec čemu divit. Myslím si, že se ještě budeme hodně divit, co všechno se bude rozkrývat. A další ze zastupitelů za TOP 09, který na to měl být napojený nějakým způsobem z Prahy 9, pokud jsem se správně díval, tak ten odstoupil. Takže tady vidíte, že to bude rozsáhlejší kauza a nebude to otázka zdaleka jenom hnutí STAN, ale budou v tom zapleteni mnozí další. Další zpráva, která je, tak místo premiér v podstatě, místo předseda vlády v Polsku, Kaczyński, podal rezignaci a končí. Další zpráva, která je, tak Rusko přerušilo plyn dodávky přes Turecko. Přátelé, já vám přeji, abyste měli krásný a úspěšný den a ať se vám daří. Na viděnou.